Pro přispívání do Wikimedia Commons musíte být přihlášený. Začněte tedy tím, že se přihlásíte. Pokud již máte účet na Wikipedii, vaše uživatelské jméno a heslo jsou shodné. Pokud účet ještě nemáte, zaregistrujte se, nejde o nic složitého. Do rozhraní pro nahrávání souboru se dostanete po kliknutí na modré tlačítko Načíst. Přetažením vložte soubory, které chcete sdílet. Po jejich načtení stiskněte modré tlačítko Pokračovat. Zvolte, že nejde o vaše vlastní dílo. Vyplňte zdroj a autora. V tomto případě jde o knihu Dášenka čili život štěněte od Karla Čapka. Zvolte jiný, výše neuvedený důvod. Vložte odpovídající licenční šablonu a v tomto případě vyplňte rok úmrtí autora. Pokračujte stisknutím tlačítka Další. Nyní zvolte jedinečný a vypovídající název souboru a vyplňte také popis. Vyplňte také datum zveřejnění díla. A stránku zatříďte do odpovídajících kategorií. Až budete hotovi, stiskněte modré tlačítko Zveřejnit soubory. Po publikování souboru můžeme ještě přidat strukturovaná data, nebo tento krok přeskočit. Pokud se je rozhodneme přidat, vybereme Wikidata položky, které jsou zobrazeny na obrázku. Pokračujeme stisknutím modrého tlačítka. A to je vše, soubor je již načtený na úložišti Wikimedia Commons.